Co jsem chtěl říct na tiskové konferenci Clash of the Stars číslo 6. Vážení občané České republiky, žádám vás občany, prosím udělejte si na mě pouhé 3 minuty vašeho času. Musím podotknout, že k vám nemluvím jako prezident, ani jako politik. Nýbrž jako řadový občan české příslušnosti. Předem se omlouvám, že nebudu stručný, ale, jak jistě všichni víte, nepatřím mezi sportovní nadšence a bohužel osud to tak chtěl. Dostal jsem zvláštní úděl zpívat a bavit lidi na mezinárodní úrovni. Přeji si, aby ti z vás, co mě máte rádi, mě podpořili od čtvrtka 14. září až do 24. listopadu svými hlasy v Českém Slavíkovi. A samozřejmě i vaši přátelé, kterým tuto informaci můžete sdělit. Každého hlasu si budu nesmírně vážit, tak jako si vážím každého z vás. Bez rozdílu vaší osoby, povahy, vyznání, rasy, etnika nebo sexuální orientace. Kdokoliv a kdykoliv budete chtít, můžete si přijít pro fotku, podpis, anebo třeba i jenom radu. Chci vám být na blízku a chci, abyste věděli, že já jsem ten, co tu bude pro každého z vás bez rozdílu. V dnešní době, která je plná nejistot, vám chci alespoň jednu jistotu nabídnout. A tou je slib. Slib závazný, který prostě jako závazný také beru. Nikdy jsem nesliboval, co jsem nemohl splnit, a proto vám závazně a zcela závazně slibuji, že pokud se umístím, tak trofej, kterou získám, dám na hrob veliké pěvecké legendě světového formátu, panu Karlu Gottovi, jako poctu jeho památce a životního úspěchu. Již za 19 dní to budou smutné 4 roky, co mezi námi není. Věřím, že kdyby žil, podpořil by mou touhu hnát se za svými sny, protože on sám neváhal ani minutu se svých snů vzdát. Protože vzdát se svých snů by byl hřích a ústup všem životním nástrahám, kterými nás dnešní svět den ode dne víc a víc zahlcuje. To přece nikdo nechceme. Obzvláště my, tak originální a hrdý český národ, na jehož příslušnost můžeme být právem pyšní. Dokázali jsme být ve světě originální, a to v mnoha směrech. Ať už hudby, sportu, průmyslu nebo kultury obecně. Já chci být dalším patronem ve světě, co bude šlechtit jméno České republiky, bez ohledu na to, co by mě mělo čekat. Chci se rvát silou ohně a větru za své sny. Budu bavit lidi od Jabluňkova až po Cheb, od Lobendavy až po Vyšší Brod. A ať jste z Prahy, Brna, Ostravy nebo Plzně, chci, aby můj humor, ať už jakýkoliv, se zapsal do srdcí všech bez ohledu na věkový rozdíl. A aby vykouzlil úsměv všem, a to samé i v zahraničí, jestli jste 70letý Johannes z Berlína nebo 15letá Dorina ze Salzburgu. Je mi to jedno, všem bez rozdílu. V neposlední řadě bych rád řekl, že se tím splní sen i mé matce, která si vždycky přála být na mě pyšná, jelikož ona byla tou, co vždycky znala moje tajné sny a přání a podporovala mě. Stála při mě jako jediná z rodiny. A tohle si myslím, že je jedna z mála neopakovatelných životních situací a příležitostí a i krásný bronz by jistě potěšil. Ovšem já věci nechci dělat kvůli pozlátku, ale kvůli svým lidským a morálním hodnotám, které snad ještě mám. Chci rozdávat dobro a ne nenávist. Chci, abyste věděli, že je jenom jedna mocná čarodějka, která dokáže lámat bariéry a na svých křídlech jemnějších, než jsou tam motýlí, vás přenášet přes veškerou tíhu všedních dnů. A je tu vždycky s námi. Seznamte se, je to paní Hudba. Za influencery a vlastní organizaci Clash of the Stars jsem chtěl popřát hezký zbytek dne a pěknou podívanou. Ale bohužel jsou tu 17letí kluci, kteří ještě nevědí, co té umět se sám museli postarat. Ono, když máte mama hotel,
penízky, cinkáčky, lovátka, hezky vám to padá do náruče. Tak proč bychom někoho nevybučeli? My nevíme, co to je prostě život, co umí. My jsme to ještě nezažili, my si myslíme, že jsme dost starí na to, aby jsme si tohleto mohli dovolit vůči někomu. Ale víte co, šahněte si každý do svědomí. Já jsem možná svůj, možná jsem pičus, jo, možná jsem magor, ale lidskost byla vždycky pro mě na prvním místě. Zkuste se nad tím zamyslet. Děkuju.